Ahojky, já jsem Shiftunik, já vás vítám u prvního dílu z minihry s názvem The Walls, což je úplně coolová minihra, která je na serveru hypixel.net, což je český server, to povídám, není to právě, to není český server, je to, nevím jaký země přímo je ten server, ale je to prostě server hypixel.net, má 16 000 slotů, opravdu ty sloty se rychle navyšujou, třeba ještě před někdy v červnu, což je půl roku, že jo, měl 6 000 slotů, teď už má 16 000 slotů, což je opravdu hodně brutální počet. Pro hodně brutální počet lidí. A na tomto serveru můžete najít různé minihry, ať už Spleef, Arenu, The Wall, jakoby tam není přímo Spleef, jakoby podkumávání lopatou sněhu, ale je tam TNT run, ale je to na principu Spleef Areny, pak je tam třeba například survival games a tak dále, opravdu hromada různých miniher zajímavých, ale já tady hraju a budu taky tady asi točit, nebo asi jenom to The Walls. Pro ty, co vůbec The Walls neznají, tak je to na principu toho, že se hráči rozdělí do 4 týmů. Buď to se to rozdělí samo, nebo se můžou přidělit sami, když třeba hrajete s kamarádem, tak jdete oba dva do modrýho týmu, no například týmy jsou samozřejmě, jak vidíte vpravo, modrý, zelený, žlutý a červený. No a takhle vás to rozportuje na 4 úplně stejné mapy. Všechny ty mapy jsou stejný, akorát jediný rozdíl tam je, že jsou zrcadlově převrácený. Po 15 minutách, jakoby, ale ty mapy ohraničují takové zdi a po 15 minutách ty zdi spadnou, zmizí a prostě už ty hráči jdou do sebe a jdou se zabíjet. A na prostředku třeba jsou jakoby tam, kde ani jeden tým mapy se nedá dostat, jakoby mezi těma zdma, jsou buď to, jsou většinou nějaký schovaný dobrý věci, buď to diamanty, nebo nějaký dobrý luk, nebo zlatý jabko, nebo takhle. A takže tak, no, a tam kdo dřív přijde, ten dřív mele, že kdo dřív tam přijde, tak tam, ten tam dřív si pro to dojde. No a tady pro mě teče láva a já málem umřu. No já už bych možná mohl komentovat to, co se děje. Mám vlastně za těch 15 minut mi musíte naschromáždit co nejvíc surovin. Já většinou si dělám železné brnění, železný meč, železný krumpáč, na vytěžení třeba těch diamantů, luk, šípy. A pak kyblík s lávou si beru a kyblík s vodou, by mi někdo nahoru zapálil, abych se mohl uhasit, no a kyblík s lávou, abych mohl někoho zapalovat. Pak se taky vyplatí mít hodně bloků, když budete třeba chtít se za někým zastavit, bude mít nějaký bunkr ve vysoko v obloze a budete chtít za ním jít a vystavět se tam za ním, tak můžete právě pomocí těch bloků, no a tady na této mapě, ono je tady celkem 11 map, nebudu je vyjmenovávat, protože by to bylo zase nadlouho, a my hrajeme právě mapu Castle. Každá ta mapa je něčem jiná, že jo, většinou. Tady ta mapa je Castle, takže tady je takový hrad. Dříve tady byly čestky s koňma, s koňskýma vajíčkama koňů, čestka s úzda tam byla, sedlo a tak dále, prostě hrozně moc dobře jste si mohli udělat koně a tak dále, což teď už nejde, odebrali to, já nevím proč, ale prostě to tam není, no. Takže už nemůžete si udělat koně. Už nemůžete si to. Nicméně, to je jedno. Vytěžíme železo, já tady ty mapy mám všechny už hodně dost nahraný, jak je hraju celkem často. A já to budu hrát tím stylem, že začátek dřív než spadnou zdi, vždycky zrychlím s hudbou. A pak už od té doby, co ty zdi spadnou, už to bude taky s hudbou, ale normální rychlosti, protože byste s toho nějak nic neměli. Samozřejmě nebudu to zrychlovat jako normální timelapse, zrychluju jakoby na maximum 4x, tak tady to zrychlujím třeba 2x, 2,5x to zrychlím. Aby to prostě, aby jo, to zase nebylo zademe do boje, jo, zase jako aby se to něco udělat taky. No a vím, že to takhle dělal přesně nosík, jo, ale já se po něm nechci nějak opičit, kopírovat ho, ale myslím si, že tady ten styl se mi líbí, no ale samozřejmě já to nemluvím živě, že jo, já to mluvím zpětně, protože by to asi vypadalo takhle, kdybych to mluvil zároveň s tím. No tak, ježimaria, on mě zabije, ne, no tak prostě takhle přesně nechci, aby to vypadalo, takže proto takhle už samozřejmě vím, co se stane, že jo, pořadí, jak umřu a tak dále. Tady to takhle mohlo vypadat, že mám X-ray, a víme, že tam je železo, samozřejmě já X-ray nemám.
jste to mohli vidět ve videu, že jo, a v těch čestkách, které, a taky jsou čestky poschovávaný samozřejmě tady na té mapě, jsou tam někdy docela dobrý věci, jako třeba šípy, luk a tak dále. Enchanting table, na každý mapě je schovaný enchanting table, já samozřejmě, já tady to jenom chci říct, že jsem tady to točil asi před třema měsíci a ten třema měsícema a tenkrát jsem nevěděl, kde jsou už poschovávány všechny čestky a takhle, teďko už to vím, takže kdybych to teďko zhrál znova, tak už rozhodně půjdu pro enchanting table a pro čestky a rozhodně to nebudu hrát takhle lamsky, nicméně už to mám nahraný a nechci to znova, že jo, protože mi to netrvá zrovna krátkou chvíli to nahrát jeden díl, takže už to nechci celý znova nahrávat, no. Tady si dáváme vypékat železo, kdyby se někdo divil, proč zakopávám ty pece, protože často se tady najde někdo, nějaký chytrolin, který přijde a normálně vám to vykrade, jo. Pokud jste VIP, tak si můžete zamykat čestky, což já ale nemůžu, protože nejsem VIP, ale možná bych se mohl koupit, že jo, to by se vyplatilo, ale jelikož VIP nejsem, tak se nemůžu za to zamykat čestky. Takže a PC a tak dále, takže proto to radši schovám, kdyby samozřejmě někdo viděl, co tam schovávám, tak by hnedka tam šel, že jo, a to. A vykradl by mi to, nicméně to je jedno. My jsme si teď vyrobili dva kyblíky, do jednoho jsem si dal vodu, kdyby mě náhodou někdo zapálil, by se mohl uhasit a tady s tím druhým kyblíkem jdeme pro lávu, která je tady schovaná dole. Tak, já už bych možná mohl komentovat trochu víc než jakoby princip té hry, to co se taky děje, takže tady jsme si vzali lávu, jdeme nahoru, máme asi ještě minutu a vpravo můžete na těch, nám to jakoby odpočítává čas, takže můžete krásně vidět, jak je to zrychlený, tady to možná není 2,5x, tady to možná jenom 2x, nicméně, no, bývá nám asi ještě, možná spíš 2,5x, to je asi zrychlený, zbývá nám asi ještě 1 minuta, takže si vezmeme honem rychle všechno to železo. Vím, že taky to nebylo zrovna profesionální, že kdyby to hrál takhle třeba nosík, tak ten to takhle neprofesionálně neudělá. Ale to ani nám nezbylo železo na krumpáč, na železný krumpáč, abychom si mohli dojít třeba pro diamanty, což taky se nebude dít. Porovnáme si inventář, vyrobíme si ještě luky, když nemáme šípy a teďkon samozřejmě teď, když už to hraju, že jo, to dubuju se hodně zpětně, ale tak teďkon už mám diamant, teďkon už mám, že jo, spawnuji, já nevím, enchanting table, šípy a všechno možný, ale tenkrát, když jsem to hrál, tak jsem to neměl, takže proto to. Tamhle tam je právě na prostředku nahoře jsou ty diamanty, tam pro ně někdo jde, ono to vypadá, kdyby měl fly, ale jen se mi negenerujou chunky, no a tady už vidíme nepřátele, takže pod něho hodíme lávu. Jde po nás, my běžíme za ním, zapálili jsme ho a on uhořel a započítalo nám to jako kill, já hned vysvětlím proč, protože když vy ho zapálíte a zapálíte ho teda vy, ale nedáte do něho ani jednu ránu a on umře od toho ohně, ale vám to nepřidá jako by kill, nezapočítá vám to jako by kill, jako kill, prostě nám to nezapočítá jako kill, když ho zapálíte a nedáte do něho ani jednu ránu, a když ho zapálíte, že on umře třeba vlivem toho ohně, ale už jste do něho třeba jednu, dvě rány dali, jako my tady do něho, tak vám to jako ten kill započítá, tak. A ještě bych to vysvětlil k těm nikům, ono někdo si myslí, že zelený nik znamená zelený hráč, modrý nik, modrý hráč, také to není, prostě zelený nik je ten, kdo je s váma v týmu a červený nik má ten, kdo je proti vám celý, takže tady neznamená to, že když má červený nik je v červeném týmu, jo, když má zelený je v zeleném týmu, prostě kdo má zelený jméno je s váma, kdo má červený je proti vám, jo, takže to je taková častá chyba, jo. Co si někdo nějaké myslí, ale takhle to není. Tady ten chlápek si uchočil toho koně, chlápek, tady ten hráč si uchočil toho koně, jak jsme tam viděli, že tam jsou koně. Tak a já běžím tady zatím, my běžíme tady za tím hráčem, že jo. Nemám šípy, bohužel mi tam z toho žádné nevypadly. Běžíme za ním, běžíme, on zdrhá, protože nic jinému homu ani nezbývá, ale asi ví, že už to nikam moc daleko nedotáhne a umírá. Mojí ranou. Podíváme se, co má. Teďka sem přiběhne hráč taky s červeným nikem, protivník. Jen dokud sem přiběhne v kožený helmě, jako vzít nějaký věci, to mu samozřejmě neprojde a umírá. Nechápu, jak lidi nemůžou mít brnění, prostě mají na to 15 minut. Tak sakra, i když vím, kde nejsou ty čestky a takovýhle věci. A vím, že když nevím, kde jsou kejvky a tohle, tak aspoň si pokouším dělat nějaký brnič mají nebo něco a většinou na nějakou českou kejvku narazím, ale prostě tady jsme. Tu helmu, která mu opravdu hodně pomůže, helma z Protection 1. No ale prostě oni, že nemají brnění, to opravdu fakt ale nechápu. No a to jsem vám ještě neřekl, že tady v té hře je kompas.
se kterým se automaticky všichni spawnete a ten kompas vždycky ukazuje na nejbližšího nepřítele a tady ten nám ukazoval dole a my jsme dole viděli Nick, takže kopeme za ním. Takže jinak samozřejmě všichni se spawnou s kompasem, vy pak si můžete za kill dostanete 10 coins, 10 bodů, pokud nejsou nějaké double coins, holiday a takové věci, tak to samozřejmě nedostanete, že jo, to dostanete 20, jo, a tak dále, triple coins, tak dostanete 30, ale to je jedno. Když máte VIP, tak taky víc a ale normálně za kill 10 bodů, 10 coins a za vítězství 30 coins. No a potom si můžete... A potom, když máte třeba si našetříte třeba 3000 coins, tak si za to můžete něco koupit hustýho. Třeba jako spawnuj v Enchanting Table nebo tak. A my jsme tady narazili na Stonebreaky, což znamená, že tady Stronghold, ne, kecám, že tady ten hráč mlátí do nás, ale nicméně umírá. Vůbec nás nečekal, že přijdeme. No tady Enchanting Table i. A jo, takže takhle. A ten kompas, ale ukazuje vždycky ta směrka toho kompasu na nejbližšího protivníka, takže... My jsme to právě poznali podle toho, že on byl tady. Tak, vzali jsme si všechny enchantěné věci, chceme ještě tady ten lektvar, ale už na to vykašleme. Někdo se ptá, jestli máme enchanting table, nemáme, jestli stojíme vedle něho. A stalo se mi tady párkrát, jsem enchantnul třeba ze 7., 6., 7., 8. levelu a padl mi tam Fire Aspect 1, takže já se tady o to pokouším, tam jsem 7. level odklik, omylem, a pokouším se, a jestli mi tam znova Fire Aspect 1 nespadne, protože to je fakt úplně krutý, to je úplně OP. Tady máme 6. level, bereme ho, no a je tam knockback 1, takže se také do inventáře dáme sharpnessový meč, který budeme používat na všechny zblízka normálně a knockbackový, když budeme chtít odrazit. Nedoporučuji si dávat do hotbaru kyblík s lávou, protože velmi snadno zapálíte sami sebe. Bys Ultra Hardcore 2 Gordon s Dušanem, druhý díl, že jo. Jak tam zapálil Gordon sám sebe, protože měl v inventáři lávu, ale nechci spoilerovat, když to jste asi všichni už viděli. Takže tak. Ukopeme tady blok. Vrátíme tady blok. No, to je taky komentářek něco. No a zbývají vpravo, to vidíte, 4 modří. Máme 4 killy, 5 zelených, což jsme my, že jo, a 0 modrý, 0 červených a 0 žlutých. Takže ještě 4 nepřátelé. 4 protivníci, 4 oponenti, 4 nevím co, 4 mušketýři. A tamhle vidíme, že se někdo postavil bunkr ve vzduchu, tady vidíme zelenýho, který taky jde, který je tam taky jde zabít nahoru, takže nicméně my a tady už vidíte, že nějaký modrý byl zabít nějakým zeleným, no nicméně my jdeme za nima nahoru do toho bunkru a jejich ano a co zjistíme, zjistili jsme, že to jsou hráči z našeho týmu, což je úplně bomba, pecka, jako. Měl bych se taky nejdřív podívat, kdo tam je, jo, že protože mají zelené jména, že jo, tak jsou našeho týmu, takže my musíme podle, kompas nám ukazuje tam, no a když jdete podle kompasu a najednou se vám ta ručička otočí prostě a furt vám ukazuje na jedno místo, tak to znamená, že pod vama, a vy nic nevidíte nikde, jo, nahoře nikde nikdo není, tak to znamená, že pod vama prostě ten hráč je a drží shift, takže my tady kopeme dolů, no a už tam vidíme ty tři hráče, ty tři zbylé modré, samozřejmě kdyby byl blbej, tak bych tam skočil, ale my radši na ně vylijeme lávu, čímž je, podpálíme a právě tady vidíme to, co, o čem jsem mluvil, že jeden umře z lávy, a nám to nezapočítá jako kill. Tady jsem skočil do lávy, tady ten mi položil na hlavu, takže jsem úplně plný od lávy. Voda se mi zrušila, musel jsem ještě chytit lávu do kyblíku. Nicméně zdrhám na poslední chvíli a stihl jsem to. Nicméně, jak jste tam mohli krásně vidět, tam jeden vyběhnul, z čeho jsem si nevšiml, když on umře, že jo, a já nemám. A já prostě umře od lávy, já jsem do něho nedal ani jednu ránu, ale umřel, já jsem zapálil. Jakoby z mojí lávy, já jsem zapálil, ale prostě to. Prostě nám to nezapočítal jako kill, tady ten zaky pode mě snažil položit lávu, ale moc se mu to nepodařilo. No, máme 5 killů, zbývá jeden jediný modrý, takže no, teďka skočím na té lávy jako pitomec a jdeme zabít toho posledního hráče z modrého týmu. Snažím se prostě jít ven. Thank you.
jeden zelený z našeho týmu umřel, zabil ho ten modrý, zbývající. No, a my jdeme nahoru, už něco fakt co říkat, a tam vidíme, že už ani žádný killy nebudou potřeba, protože zbyli její moji zelení kolegové, zabili toho modrého hráče. Tam je vpravo vidíte moje staty, které jsou momentálně asi 4x větší, mám teď přes 600 kills. Nicméně to uvidíte na dalších videích, jak jsem pokračoval. Good game pro všechny, já se s vámi loučím a dejte like. Čau.